Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný tady Stigur a mám tady pro vás takhle při pátku další video. Protože prostě jsou věci, které jako vážně nemůžu jen tak přejít. Ano, malinkou radost mám, přiznám se, malinkou radost mám, ale víc. Hele lidi, asi takhle. Policie požádala sněmovnu, aby vydala Babiše a Faltýnka. Určitě jste to všichni zaznamenali, to je prostě, jako běželo to všema médiama. Je teda divný, že tady tohle se nedostalo třeba na stránky hlavní nějakých deníků, který jsou shodou okolností vlastněný, vlastně on už je nevlastní, ten Andrej Babiš, ale nějak asi jim to nepřišlo tak zajímavý, aby to dali na titulku třeba v Mladý frontě, ale tak jako chápu, OK, pohoda. Hele, vydání, aby je mohli prostě trestně stíhat, Babiše, Faltýnka, je to za Čapí hnízdo. Kdo neví, co je Čapí hnízdo, tak to je takový jeden dotační podvod, kdy abyste získali dotaci, tak prostě vezmete část své firmy, vyvedete ji ven ze svého koncernu, uděláte z ní malou firmu, napíšete to prostě na, teďka já nevím, na koho on to napsal, ale to všechno budete mít. No a vezmete tu dotaci a pak ji zpátky dáte do toho koncernu, prostě klasický, normální dotační podvod, něco podobného třeba dělá jedna vyloučená menšina, že prostě děti osvojujou jako prarodiče a díky tomu můžou jako brát víc příspěvků, a tak dále, to se prostě, jako tady takovýhle podvody se dělají. No, jako problém je, když děláte takový podvody, že pak jdete do politiky a na každého řvete, že krade a že on je ten správný. No, jako, hele, a nepomůže, vážně nepomůže, když pak řeknete, no tak jako, že těch 50 milionů dá na charitu, jako, to fakt jako nepomůže, to vás nezbavuje toho, že ta policie to může vyšetřit a že to pak ten soud může odsoudit, to tak prostě je, žijeme v nějakým tak jako trošku civilizovaným státě, trošku právním státě. A jako já jsem fakt hrozně rád, že ti státní zástupci, Lenka Patka a tak, jako, že ti všichni na tady tohle dohlížejí, protože přece když s nima jako ten ministr Pelikán je spokojený a bojuje za ně, tak jako mě to se zdá jako v pořádku. Hele, nechoďte tady přes tu silnici. Okay. Takže jako pohoda, jako fakt pohoda. No co to znamená teda? Jako co to znamená? Hele, takhle, jako věřím tomu, že někdo z vás má pocit, že to na toho Babiše je určitá bouda a tak, Chápu. Nerozumím tomu teda, ale chápu, Tak jako jsem vám udělal takovou infografiku a tu vám teďka pustím. Prosím. Doufám, že jste si to přečetli, jako nechtěl jsem si zapamatovat všechny ty důvody, nebo je mě tady napsaný a číst vám je, ale jako mně to přijde, jako jasný, prostě všichni trošku soudní vidí, jako že to prostě byl tady, jako tady tenhle, asi podvod, jako i když o tom rozhodne soud, možná někdy, ale že to jako prostě čistý nebylo a že to ten Agrofert s tím Čapím hnízdem, i když to bylo jakože malá firma, tak jako měl hodně společného, jako to snad jako nikdo nerozporuje, a jestli to někdo rozporuje, tak jako vysaďte na chvilku ty koblihy, No, takže to bych řekl, že je úplně, a super,
Protože řekněme si, že pro ty policajty, jo, a pro ty státní zástupce, tady tohle musí být teda jako fakt na hovno, jo, jako fakt na hovno, protože hele, byly tady nějaký divoký doby a pak tady začala být taková doba, kdy už jako že ti policajti se přestali bát, že ti státní zástupci se přestali bát, jo. Ale teďka jdou proti obrovskému kapitálu tady v tomhle. Jo, to je jako... No, mají prostrach uděláno. Mají prostrach uděláno, protože si nemyslím, že nasranej Andrej jako třeba odpouští a tak. Jako no. No nicméně, teďka pravděpodobně mandátový imunitní výbor. Hrozně se mi líbí, jak Faltýnek pořád říká, jako, že vůbec nechápe, proč, jako ho. Chtějí za to stíhat, jakože tomu nerozumí. No, troufnu si říct, že ti policajti našli nějakou spojitost mezi ním, jakožto členem představenstva, nebo co byl Agrofertu a tady touhle akcičkou, jako. Představa, že to nevěděl, jo, je pro mě jako dost humorná, jako jo, ale OK, budeme ctít prezumpci neviny, jo, takže dokud se to o tom nerozhodne, budeme mu věřit. to je sranda. To byl ten Joik, nebo jak to říká Aleš Bejr, jo, to byl Joik tady tohle. takže co teďka bude, no, jako sněmovna pravděpodobně vydá, jo. OK, pak budou volby, oni tady tuhle kauzu, jako využijou naopak ještě k větší mobilizaci. Jo, podívejte se, jo, už to jede prostě, to jsou 50. léta, jo. To jsou 50. léta, chtějí mě zničit, já jsem ten spravedlivý, jo, a oni proti mě jedou, ty politické strany, jako všichni proti němu jedou, jako Andrej, jasně, jako oni pro tebe prostě jedou, protože jsi prostě dělal dřív jako špatné věci, jo, a když jako děláš špatné věci a pak chodíš a říkáš, že všichni okolo dělají špatné věci, tak se nedivím, že někdo přijde na to, že ty jsi dělal ty špatné věci taky, když je ještě notabene dělal takhle jako hodně, hodně natvrdo, jo, jako chápeme se, jo, jako když ti to stálo za to, když ti těch 50 usraných míčů stálo za to, já vím, jasně, jako každý mega dobrý, chápu to, jo, jako chápu to, ale tak jako pak se nediv, jako pak se nediv, jo, pak se nediv. Jako já vím, že měli x dalších firm dělalo korunový dluhopisy, jo, ale ty jsi byl ten, který říkal, že to dělá jako správně, poctivě a tak, jo, a že všetci kradnou, jako. Sorry, Andrej. Jako prostě sorry. Takže bude sranda. Že to stíhání podle mě potrvá ještě tak rok a pak jako se to dostane k soudu. A já si teda nedovedu představit, jestli to ANO získá, a ono získá, jako ono získá jako fakt hodně těch hlasů a bude už jako tady tahle kauza možná zapříčiní to, že to ANO se nespojí s lidovcema, jo, prostě s těma normálníma stranama, jo, lidovci, ODSK a tak dál, starosti, jo, že možná díky tomuhle, že tohle by bylo i na ně hodně silná káva, jo, protože jako do budoucna bych tipl, že tady se budou najednou z ničeho nic, se budou nacházet nějaký věci na státní zástupce a státní zástupci se budou měnit a tak dál a tak dál. Jo, že se zase posuneme trošku v čase zpátky. Takže jako toto je, jako to nejde neodsoudit. Jako to nejde neodsoudit. Jako jo, prostě to je, jo, to jako jasně jsou, jo, že zavřou všechny oči a inspirujou se na Slovensku a prostě nakonec někdo prohlásí, že skutok se nestal, ale jako my pořád jsme trošku jiná země, jo. A tady toto, to je prostě křišťálově průzračný, jako jak by řekl Standa Grossu, jo. Takže lidi, fakt nevím a jako hodně, přeju hodně štěstí těm, kteří jako tady tohle tím svým hlasem to tomu Andrejovi posvětí, že tady toto je jako v pořádku. Že každý hlas, který tady tohle posvětí, nás jako někam posune. Jo? A já fakt teďka vůbec nespekuluju, jo? Jestli
Jo, já prostě pořád tak nějak jako se snažím věřit v ten náš právní stát a věřím, že prostě ty orgány činné v trestním řízení teďka jako dospěli do té fáze, kdy už prostě museli požádat tu sněmovnu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jako jo. Je teda hezký, že už jsme se civilizovali natolik, jo, že po Praze a já nevím, kde má tu Sokolovnu ten Andrej, a po Čapím hnízdě neběhá 200 zakuklenců a neodnáší nějaký věci a tak, že už jsme trošku tady v tomhle vyspěli, což je super, jo. Ale jako nevidím to dobře, no. Nevidím to dobře, protože fakt si myslím, že já si nedovedu představit, že Andrej Babiš, ano, který má, já nevím, třeba bude mít 100, 105 mandátů ve sněmovně, bude mít většinu, anebo třeba 95 a dalších 20 bude mít od Okamury nebo od komunistů, takže jako, že tady tohle nevyužije k tomu, aby prostě tady tuhle věc jako totálně smetl ze stolu, jo. Protože tohle se nesmí dostat k soudu, jako tahle věc se nesmí dostat k soudu, protože tam, jako už by se to začalo projednávat, tak to i blbec by pochopil, že jo, když ne, kecám, no, jako já, jo, já, OK, teď jsem řekl kravinu, většina lidí si bude myslet, že to je prostě ta kampaň proti Andrejovi. Protože on to dokáže marketingově, podle mě on to dokáže marketingově z toho možná ještě vytěžit, no. Takže tak, no. Lidi, takže to bylo takový malý videjko, protože to jsou prostě věci, o kterých já to jako nejde jinak. Ale dneska večer, když tak to probereme na streamu a zatím se mějte a čau.